dnešní policisté. Nazdar! Je to rekordní počet v tomto roce, je to 38 nových vojenských policistů, kteří absolvovali 20-týdenní výcvik ve Vyškově, kde se zaměřili samozřejmě na dopravní pořádku, ochrannou službu, ale i na základy služby kriminální a samozřejmě na zákroky a fyzický výcvik. Jsou to vlastně uchazeči, kteří přicházejí buď z řad ozbrojených sil, anebo jsou to noví civilisté, kteří prodělali 3 měsíce na základním výcviku v Vyškově a teprve potom přicházejí k vojenské policii. Samozřejmě musím zmínit i nových 18 aktivních záložáků, kteří poprvé v historii vojenské policie jsou vlastně plnohodnotnými vojenskými policisty, pokud budou povoláni na vojenské cvičení samozřejmě. Já jsem velmi ráda, že dnešek proběhl, protože jsme předávali vlastně ocenění všem absolventům odborného přípravného kurzu k tomu, aby se stali vojenskými policisty. Předávali jsme dále ocenění aktivním zálohám a ocenění naší jednotce, která sloužila v Kábulu. Na to já jsem velmi pyšná, je to prestižní jednotka České republiky na zahraničních misích a samozřejmě další ocenění jak veteránům, panu kardinálovi i dalším. Takže pokud se ptáte na mé pocity, já jsem velmi ráda, že jsme toto učinili. Dnes se předával poprvé tzv. Zlatý kříž ze strany vojenské policie za podporu vojenské policie ministerstva obrany. Já jsem za to velmi ráda. V každém případě chci obět všechny posádky v České republice, máme jich opravdu velké množství a zároveň se chystám na mise již v prvních měsících příštího roku.